Vítejte v podcastu Stačí málo, který vám přináší Generali Česká pojišťovna. I v tomto díle vás přesvědčíme, že stačí jeden poslech a můžete se mít lépe. Dnes nám s tím pomůže psycholog Adam Táborský, který pomáhá klientům v psychiatrické nemocnici v Bohnicích a vymyslel projekt Terapie mezi stromy, ve kterém propoje techniku mindfulness s terapií a přírodou. Adame, vítej. Děkuji za pozvání a těším se na naše povídání. Adam, já jsem četla, že Národní ústav duševního zdraví porovnával stav za rok 2017 s květnem roku 2021 a ukázalo se, že došlo až nějak k třetinovému nárůstu, což jsou dost děsivá čísla. A vidíš nárůst i z hlediska zájmu o terapii? Určitě jo, a co se týká toho, toho zájmu jako takového, tak ten narůstá do určitý míry tak trochu možná i kontinuálně tady v tu dobu, protože a samozřejmě ten a, a nárůst a tý zátěže byl tak trochu pozvolný vlastně nebo i, i v tom možná v té pozvolné gradaci a tak nějak a, a lidem dochází síly vlastně postupně někomu vlastně dřív, někomu trochu později, co delší dobu a, a držel a, a pokračoval v nějakém tom svém normálním životě nebo v tom normální fungování, no a ten nárůst pozoru, jak teda u svých klientů, u toho, když i třeba sloužím na centru krizové intervence, a jak tam docházejí klienti, tak i v tom, a že se o tomto tématu hodně píše, když se bavíme mm -hmm. s kolegy, tak zmiňují, že zaznamenali velký, velký zájem a, a také, co se týká dostupnosti právě třeba na pojišťovnu, kde kdy je velký problém vlastně a jsou velmi dlouhé čekací doby u těch jednotlivých ambulancí, a které můžeme vlastně čekat i ten potenciální klient třeba 2, tři, čtyři měsíce. A co se týká i té situace jako takové, tak je spíše tristní především u dětí a u dospívajících, přičemž právě těch klinických psychologů nebo psychiatrů, které kteří by se zabývali dětmi, tak je docela poskromno a tady v tom, takže tam ty čekací doby jsou, jsou ještě další. No. Takže ten nárůst toho zájmu tam, tam je, což je určitě pozitivní věc, že se lidé v tomto osobě začínají nějaký způsobem starat a Zároveň je taky nutné změnit, že uh, to pokrytí té poptávky není úplně uh, dostatečný v tuto chvíli. Mm -hmm. uh, zároveň teda uh, taky opět podle Národního ústavu duševního straví, uh, je to dejme tomu 3 miliony Čechů, kteří mají nějakou psychickou poruchu, hmm. ale jenom třetina z nich to řeší. Je teda pořád kolem terapie nějaké stigma? Hmm. Uh, Nebo no... to může být třeba způsobený i tím, že než vlastně dostanou možnost to řešit. Mm -hmm. Takže třeba není tolik uh, tolik terapeutů, kterým by jim dokázali mm -hmm. pomoct. Jo, tam asi je taky důležitý uh, do těch dat vlastně tolik nevidím. A uh, jestli uh, ten nedostatek nebo to neřešení vlastně znamená to, že nevyhledali odbornou pomoc, mm -hmm. nebo jestli to je i třeba tak, že jsou teďka v nějaké říkám, možná přechodné fázi, kdy se začali víc zajímat o nějaký možná seberozvoj nebo nějakou péči o sebe, kdy uh, vlastně třeba začínají teďka vyhledávat nějaké kurzy, workshopy, kde by se mohli dozvědět o to, třeba, jak o sebe pečovat, nebo že třeba chodí uh, na nějaké. A i kurzy všímavosti nebo podobně. vlastně. A jestli je to tak, že nevyužívají plně toho systému jako takového, ať už toho zdravotnického, nebo právě třeba těch jednotlivých psychologů, terapeutů, prostě psychoterapeutů a, a podobně. A jinak a, a to, co možná k tomu je taky nutné zmínit, a, a často se na to zapomíná, že když se člověk řekne, že má nějakou psychickou poruchu nebo že je nějak nevím, duševně chorý nebo nemocný nebo cokoliv, tak a je taky fajn zmínit to, že se a nemusí vždycky jednat o nějakou slepou uličku nebo o nějaké terminální stádium, nebo to, že člověk mm -hmm. vlastně potom tak bude vždycky. A když se podíváme třeba na a a a lehkou a depresivní fázi třeba, tak tam může trvat taky nějakou dobu, je nějak omezená. Takže tady v tom vlastně a a řekl bych, že u třeba většiny z těch tří milionů lidí vlastně potom a může dojít k tomu, že a se potom a nějakým způsobem zlepší ten jejich stav, že se zvýší zvý ta života A v tomhle úhlu pohledu je to možné se dívat na to duševní zdraví, jako když se díváme na fyzické zdraví. Vlastně, já si zlomím ruku, nebo potom mám angínu, třeba, tak jsem nějaký v nějakou dobu indisponován, ale a pak se mi to nějaký výchozí zdravotní stav může vrátit. Vlastně. A podobně se může vychylit vlastně i ten duševní, no psychický. Ale třeba když to porovnám s nějakým jako couchingem, mm. mě mně naopak přijde, že jako ta jeho popularita celkem stoupá, mm. tak, tak to mi přijde takový jako paradoxní a zeptám se, může jako být člověk, který má nějakou jako můžeme říct duševní nepohodu, nemusí to nutně být mm. jako duševní nějaká porucha nebo choroba a může mu pomoct to, že chodí jako právě k nějakýmu kouči, koučce? Mm. Řekl bych, že že ano, a záleží tam taky určitě na a, a tom stavu, s kterým tam ten a, a člověk přichází. A vlastně mnohdy to je třeba tak, že a, je nějakým způsobem nevyslechnutý, nebo že se ti nějak osaměle. vlastně nemá třeba někoho, s kým by si mohl nadhodit ty a, témata, která právě řeší. Vlastně. Mnohdy to je třeba tak, že ten člověk potom zažívá a, nějaké náročnější a, situace. Třeba v práci, no, v tom i možná někdy osobním životě vlastně, ale může se jednat spíš o nějaký takový. A charakter nějaký krátkodobější nebo třeba vyřešit nějaké situace, vlastně, anebo zase i dlouhodobější vlastně v tom, že je třeba nějaká, nějaká změna, nebo když třeba firma potom prochází nějakou transformací, nějakou větší změnou, tak tam ten coach vlastně může určitě být nápomocný, nebo když třeba člověk potom přechází na jinou pozici a bere to jako takovou výzvu, tak ten coach mu vlastně těmi svými otázkami, metodami, škálami vlastně může pomoct ho, ho nasměřovat. Tam je taky i vlastně důležité si uvědomit tu rozdílnost mm -hmm. té práce vlastně, když u té řekněme klasické terapie či psychoterapie se většinou vydáme jednou týdně na nějakých 50 minut hodinu a s tím koučem se se můžeme výdat právě třeba jednou za 4-6 týdnů vlastně, takže i ten způsob práce je potom trochu odlišný vlastně a, a je více založený třeba na nějakých úkolech mm. a nebo prostě budování nějakých dovedností. Když už jsme takhle u těch terapeutů, koučů, a, tak v dnešní době stačí sednout za internet a okamžitě můžou někoho najít. Mm. Ale a, když chci najít někoho, kdo je, řekněme, jako kvalitní, nebo tak i, i nějaký návod, jak se to dá poznat a teď jako výjímám ty lidi, kteří se třeba nemůžou nikoho zeptat na doporučení, mm. anebo nechtějí. Mm, mm. Jo uh... To je dobrá otázka. a Já bych asi možná k tomu, mluví, spíš ty lidi, kteří nechtějí, nebo v tom otáli, jestli se tak, bych je podpořil v tom, aby to případně učinili, zeptali se na nějakou tu ve, ve svém okolí, pokud vlastně ne, nechtějí. Tak je určitě spoustu i nějakých těch, řekněme, komor, společností, jako mm -hmm. je Česká asociace pro psychoterapii a potom Česká asociace klinických psychologů, a teda teda, kde na jejich stránkách vlastně bychom mohli najít seznam těch daných lidí vlastně, kteří jsou členové té asociace a splňují nějaké požadavky, která, které se ta asociace stanovuje. To je určitě dobrá, dobrá nějaká taková možná orientační, orientační nějaký bod. Zároveň je asi fajn se to možná trochu víc pověnovat, klidně si otevřít víc těch mm -hmm. terapeutů, napsat vícero lidem a potom uvidíme vlastně, jaká je ta, ta zpětná vazba. Vlastně, že mnohdy bych to pak nedělal tak, abych se nutně upínal k někomu a jednotlivým, koho si vyberu, třeba řeknu si to tak, to je ten člověk, který mu fakt chci třeba. A mnohdy to může být i tak jednak, že, že se můžu třeba nějakým způsobem zmílit, vlastně, že ten výběr by byl, že to třeba úplně neseděl, vlastně, nebo třeba bych potom čekal dlouhou dobu, třeba půl roku, než by, by ten dotyčný nebo dotyčná měli volno, tak zase je fajn, když asi procházím nějakým náročnějším obdobím, tak tu situaci vlastně řešit hnedka. A takže v tom, abych neotál, klidně od, a napsal vícero, uvidíme, kdy přijde odpověď, jaká to odpověď bude, a to, co je spíš nejdůležitější, je jaká bude ta samotná zkušenost mm -hmm. s tím odborníkem, vlastně jo, to s tím po nějakým jednom, dvou, tří uh, sezeních, uh, kdy uh, se vlastně uvědomíme, navnímáme se tak nějak, pobavíme se spolu s tím, teda jo, tenhle přístup mi sedí nebo nesedí a, a, a tak. Poznám uh, správního terapeuta nebo terapeutku i tak, že když mi třeba nesedí, tak uh, mu to můžu normálně otevřeně říct, a on mi třeba doporučí někoho jiného, uh -huh. kdo by mi mohl sednout. Uh -huh. uh, určitě, já myslím si, že uh, to, že mi nesedí a já mu to dokážu říct nějakým způsobem, uh, tak může být i, i znak uh, toho nějakého bezpečí, nějaké bezpečí atmosféry, která, která tam je mnohdy. To je i třeba tak, když se bavím uh, se známými, třeba kteří docházejí na, na terapii, tak říkají, no tak uh, ten můj psychoterapeut, psychoterapeutka, jakoby nevím, jaký to je, teda vyměnil bych je, nevyměnil bych je, tak nad tím tak trochu domají mm -hmm. a uvažují. A, a v tom je vždycky se snažím pobídnout k tomu, aby tohle případně otevřeli mm -hmm. a, a, a uvidí, co se stane. Vlastně, jakoby, jo, nežli třeba by, by nejdřív se sebrali a přešli k někomu jinému, vlastně, tak je fajn i v rámci toho nějakého procesu toho osobního růstu, a, tak tohle téma otevřít vlastně a, a uvidíme vlastně, jak se k tomu postaví ten odborník, protože přece jenom je to vždycky nějaký dialog. Já něco řekl, Druhá strana to zareaguje, a CD, a CD. Uh. Pojďme si ještě říct, jak by měla být, jak by měla vypadat správná terapie. Ty si říkal, že je důležitý, aby ten klient vlastně jako věděl dopředu, co od toho chce. Je nějaká jakoby struktura správné terapie, mm. jako když vím třeba, já nevím, začátek cíl. Mm. Jo, a no tohle bude určitě odvisle i od to, toho nějakého terapeutického směru, který mm. ten odborník má, jako jako takový, bychom samozřejmě mohli hledat nějaké styčné body, a které by v tom, v tom byly, a, a, a což je to, že určitě. A na té na prvním sezení by měly tak trochu padnout ty ty pravidla, což znamená pro člověka, který třeba někdy na terapii nebyl, a tak znamená, jak dlouho vůbec ta terapie trvá, vlastně jaké jsou podmínky, a jestli třeba to je tak, že když to sezení zruším do dne, dvou, takže je to v pořádku, když to zruším potom kratší dobu předtím, takže třeba hradím tu částku nebo půlku nebo cokoliv, vlastně jaké jsou ty pravidla, mm -hmm. to by mělo určitě zasnít na tom prvním sezení, pak by se taky mělo určitě oslovit to, jaké je to téma vlastně, s čím ten člověk hmm. potom přichází. Takže třeba ke konci toho prvního sezení si teda stanovit nějakou takovou tu zakázku, jak bychom mohli, mohli říct. Přičemž k té zakázce jako takové se potom můžeme vrátit po třeba nějakých třech, pěti sezeních vlastně, když si můžeme dát takovou trochu reflexi, jak vám to teda sedí, nesedí ten přístup, vlastně tak trochu se vyjádřit. Mnohdy to i bývá tak, že po nějakých nevím, 10, 15 sezeních se dá taková reflexivní část toho sezení jo? místo zabrat celých těch třeba 50 minut, ale vlastně si tak trochu srovnat, jak se v tom cítíme, klidně i oba dva vlastně, a, a tak trochu se ztransparentnit, se jestli to vyhovuje tenhle způsob, nebo jestli třeba tomu klientovi nevyhovuje a, a, a tak. No a, a pak právě vlastně průběžně tak trochu mapovat tu zakázku vlastně, kterou si stanovíme, tak jestli se nám daří ji tak trochu nějak naplňovat, nebo jestli si nějakým způsobem dotýkáme a, a případně to potom může být i, i změnit na té zakázky jako takové. Ty jsi ještě zmínil ty čekací lhuty. Uh. Myslím, že by bylo poměrně jako zajímavý říct, že terapie nemusí být jenom hrazená, mm. ale že je nějaká možnost vždycky využít zdravotní pojišťovnu. Jak to funguje? Mm -hmm. Pár pojišťoven to, to nabízí, nejsem si to úplně jistý, který, který všech nevím, že tam jsou asi tři nebo, nebo čtyři, které poskytují nějakou dotaci vlastně a na to sezení jako takové. Myslím, že ta částka se pohybuje asi od 500 do 700 korun s tím, že je, je možné si zažádat. To, co je vlastně důležité, je to, aby ten odborník jako takový měl potom smlouvu, s, mou, s tou pojišťovnou vlastně. Proto aby taky uh, uh, měl tu smlouvu, tak musí mít splněné uh, některé ty požadavky, což je v předpokládám uh, uh, splněný uh, psychoterapeutický výcvik, uh, mít studium atd., atd. a A, a, a potom uh, vlastně jde, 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 o to, že uh, tomu klientovi, když teda ten odborník tohle uh, splňuje a to má tady tu smlouvu s tou pojišťovnou, tak mu ta část toho sezení vlastně může být uh, hrazená tady v tom. Takže určitě uh, uh, teďka si nejsem úplně přesně jistý, jestli i ty sam samotný pojišťovny potom třeba mají ten seznam těch odborníků, s kterými mají ty smlouvu, aby to bylo přehlednější pro ty klienty. To si nejsem jistý, určitě bych doporučil případně se na to mrknout a, a vyhledat vlastně, kde můžeme získat nějakou slevu tady v tom vlastně na tu terapii jako takovou. To, to je super, že to vlastně jde. Že prostě mm. i, i lidi, kteří třeba by si řekli, že finančně na to nemají, tak mm. mají možnost nějakého řešení. Určitě. A ještě možná, pardon, jenom bych toho doplnil, že uh, jsou uh, takové uh, různé skupiny, uh, které zmiňují uh, a umožňují tu terapii a uh, uh, vlastně levnější. Jednak samozřejmě třeba mm. máme nějaké možná sociální služby, ale pak jsou i tady, uh, uh, jako napadá mě třeba terapeutický přístav, kde jsou začínající psychoterapeuti, uh, kteří třeba uh, nemají. Mají nutně dokončený terapeutický výcvik nebo jsou tam pro chvilku a myslím, že ta cena je tam potom nižší než mm -hmm. někde jinde. Takže jestli třeba průměrná cena na pražském trhu může být třeba nějakých 800-900 korun, tak myslím, že oni dělají ty terapie potom, jestli je třeba za 400 nebo za tři, takže tam potom určitě to může být dostupnější třeba pro lidi, pro které by to bylo moc finančně náročné. Tak to, to je super tip. No a jak ses vlastně dostal k psychoterapii ty? No, uh, u mě to bylo tak, že uh, a když jsem byl uh, malý, malý capart, tak jsem se hodně věnoval uh, sportu uh, a, a taky jsem hrál počítačové hry. Uh, a Vůbec nic jsem nečetl, žádné knížky a tak. A potom jsem se právě dostal ke knize Láska a od Irvina Jaloma, což jsou takové krátké kazuistické uh, příběhy uh, lidí, kteří chodí na terapii a on vlastně mapuje, jak probíhala ta uh, psychoterapie nebo ta zkušenost s těmi, s těmi klienty. A tak jsem říkal, ty je skvělý, uh, tohle skvělý tohle, tohle, není fajn a, a, v rámci tohohle jsem se rozhodl, že bych tu psychoterapii nebo respektive psychologii studoval a pak se případně stal psychoterapeutem. Vlastně v tu chvíli jsem mi tak trochu otevřela brána do světa nějakých knih, poznání, takže jsem začal strašně nasávat a během toho prvního roku jsem přečetl snad přes 100 knížek vlastně. A, a, a tak jsem začal psychologii, ale do toho jsem studoval ještě sociologii, politologii a, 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 tak trochu mě opustila a to, ta, ta, vidina toho, že budu psycho terapeutem a budu mít ty klienty, s kterými si budu povídat a tak. Uh, no protože uh, mě mně to přišlo tak, takový, uh, omšelý vlastně, ale takový, uh, se nějak vytratil takový ten, ten zájem vlastně, jako to, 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 možná očarování, který, uh -huh. který, jsem vlastně tady v tom zažíval. Jsem říkal, to, tak to bude, to bude skvělý, tam budem sedět, takový trochu mystérium, jsem to tak vnímal jako v těch a, uh, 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 nácti letech vlastně, nějakých devatenácti, potom asi a dvaceti. A, a, a tak vlastně jsem si říkal, že protože to tady spoustu vlastně těch věcí, které člověk může dělat a, a tak jsem nějak nasával a nasával a, a, a taky možná mě to to trochu odrazovalo to, že a ten, a, ta cesta toho psychologa nebo prostě psycholožky tady v tom, ať už klinická cesta nebo prostě školního psychologa, psycholožky v pedagogické, psychologické poradně a není až tak mnohdy finančně výnosná, tak jsem si říkal, tak teda chtěl bych, nechtěl bych ještě do toho ty všechny různý výcviky, který stojí a, strašně moc peněz, takže nakonec to dopadlo tak, že jsem se chvilku věnoval něčemu jinému a, a, po, potom dostudování studování a, a vlastně v trochu víc biznisu, ve firmách, na různý poradenství, inovace a tak, a, ale zároveň jsem brzy potom, co jsem tu školu opustil, tak jsem si říkal, ty vlastně teď já jsem, jsem šel kvůli tomu, abych si udělal ten psychoterapeutický výcvik a bavil se s lidma a snažil se mi nějaký do pomoci k nějaké vyzrálosti, možná zlepšení toho stavu, který, který prožívají, tak, a, a, tak to vlastně dopadlo tak, že jsem začal psychoterapeutický výsvika a tak pomalinko to pak dopadlo toho, že jsem a, skončil až v tom zdravotnictví vlastně a, a v tom, že většinu toho svého času a potom věnuju těm klientům v práci jeden na jednoho nebo prostě různým skupinám a nebo i a, to jsou webináře, workshopy a nebo i třeba psaní nějakých článků, které se zabývají právě tímhle tématem toho duševního zdraví a toho, jak se s tím dá nakládat. To je uh, naprosto fascinující komplexní uh, s, uh, spektrum činností, kterým se věnuješ. Uh, co z toho tě nejvíc naplňuje? No mě, mě, mě baví určitě chodit do, do té přírody. Vlastně to je to je jedna z takových, jak bych to řekl, je taková třešnička na dortu. Vlastně jo, v tom, že když bych se díval do toho svého týdne, tak s těma klientama do, do té do přírody já za sebe chodím třeba jednou, jako maximálně dvakrát za ten týden vlastně tady v tom. Možná pojďme mm -hmm. u toho rovnou představit tvůj mm -hmm. projekt. Jo. Ať, ať máme ten kontext. Dobře, dobře. Tak a co se týká vlastně tohohle, tak tam ten projekt, terapeuce mezi stromy, a tak to vzniklo na na základě toho, že a, a jak jsem byl capar, tak jsem taky běhal venku, ještě úplně jako malý kluk a, a u babičky na venkově. No a, a tak jsem potom taky zjistil, že v 80. letech se vznikly, vznikla taková vlna různých výzkumů o tom, jak příroda působí na člověka pozitivně, na jeho zdraví, na jeho duševní zdraví. Ať už byly ty výzkumy na západě, tak vlastně na východě, že těch výzkumů je spousta a klidně jedním z nich je třeba bylo i to, že dělali výzkum a Takový experiment v nemocnici po chirurgickém zákroku, kdy jedni pacienti se dívali do přírody, druzí pacienti se dívali do druhého baráku a a ti, kteří se dívali do, do té zeleně, tak v té nemocnici trávili méně dní po tom chirurgickém zákroku místo sedmi šest dní, potom používali méně analgetik, léku na tu méně bolesti mm. a měli lepší náladu, když potom ještě tam přidali květiny do toho pokoje, tak zažívali větší smyslu plnost, protože se i o ty květiny případně mohli starat vlastně a, a tak. Takže to byla jedna z těch z těch věcí. A, a potom a právě na, na, na východě v Japonsku a tam bylo to, že a, a ten tamnější minister zemědělství si říkal, ty jo, a lidi a nemají takový pozitivní vztah k té přírodě jako takový, a respektive mohli bychom trochu změnit i je to jejich chování, A tak a přišel vlastně s tím, že že podporoval to, aby lidi do té přírody chodili, jak výzkumně, takže tam potom vznikl takový ten koncept toho Shinrin Yoku, nebo té lesní koupele, který vlastně spočívá v tom, že lidi potom do té přírody a vykonávají takové různé cviky, nějakou i pomocí všímavosti, nějaké zpřítomňování se, tak trochu nasávají vlastně, co ta příroda možná. Takže ta, ty, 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 věci, co se můžou dělat, je třeba to, že je tam, nevím, chůze bosky, nebo to, že potom poz Něco bedlivě, nebo i třeba s tím můžeme různě si zamýšlet dělat, si takové reflexivní cvičení, které jsou s tím s tím spjatý. No a, a tak jsem říkal, tohle je, je fajn. A, a tak by bylo fajn ještě do toho možná trochu právě napojit a, tu psychoterapii jako takovou. A přičemž, a, a, kdybychom se asi dívali na nějaký ten vznik že o psychoterapie, tak to bylo tak, že bychom mohli říkat, že ti psychologové na no psychoterapeuti jsou takový novodobí kněží, a, když potom lidi chodí. A a zmiňují jim, jejich trápení, vlastně to co, to, co prožívají. Takže vlastně něco podobného tady bylo už, už dávnou dobu, akorát to mělo jiné formy vlastně. Takže tak nějak vznikl ten projekt, který je právě zpětej s tím, že chodíme s jednotlivcema, se skupinama a, a tak no. Takže když se vrátím tam k té původní mm -hmm. otázce, která z té části tvojí práce tě nejvíc naplňuje, tak jsou to teda jako rozhovory s klienty v přírodě. Mm -hmm. Jo, to je, to je Ta kombinace. To je... Jo, přesně tak. Ta určitá věc, která v tom tak trochu uh, vystává. Vlastně, jak jsem měla, že to je trošička na rutu, že vlastně nechodím tak tak často, vlastně, možná kdyby to bylo pro mě tak, že bych tohle uh, dělal uh, nevím, to každý by den, velený. tak bych byl uchozený určitě <laughs> asi tady v tom. Takže uh, proto je to něco co mě nějaký způsobem láká. A asi to, co mě. Uh, uh, Taky, taky baví dál je nějakým způsobem informovat tu, tu veřejnost, ať už to jsou skrze nějaký články, mm -hmm. workshopy a, a, a tak vlastně. Ale vnímám to tak, že to není jakoby nějaká činnost, která by byla vlastně jenom sama o sobě, ale že to je činnost, která vlastně stojí na těch a, zkušenostech a na tom poznání vlastně ať už z těch individuálních terapiích a, mezi stěnama, nebo právě třeba a, z kontaktu s tou klinickou populací, třeba právě v té psychiatrické nemocnici. Adam, když byl COVID, tak spousta terapeutů, terapeutek volila takovýto řešení, aby mohli pokračovat dál s klienty, že jeli online terapie. Mm. Dá se dělat online procházka přes FaceTime nebo nevím, mm. prostě mm. takhle zažil to? Já jsem teda abych řekl, tak jsem tohle tohle nedělal na druhou stranu. Vím, že když právě ten ten COVID začal, tak jsem byl zvědavý, jak to funguje vlastně tady ty věci, protože ty ty omezení byly byly značné hmm. a tak jsem sledoval, že myslím, že to bylo v Holandsku, v Belgii, právě že lidi takhle chodili a volali si společně. To byla možná i ta doba, kdy byl na vzestupu, že má taková ta aplikace, jak se tam lidi tvořili ty místnosti a volali si. To jsem se právě chtěla zeptat, jako jestli si myslíš, že účinnost online terapie může být jako stejná jako ty offline. Hmm. To je zajímavá otázka, a to se týká tohohle, tak já bych v tom byl asi takový trochu, jak to říct, opatrnější či obezřetnější vlastně. Určitě jsou jsou výzkumy vlastně, které potvrzují, že ta terapie jako taková účinná je vlastně, jo. Samozřejmě tam záleží taky i, i na to, s jakým tím problémem tam ten klient přichází vlastně, dokáže si představit, že ta online terapie může dobře fungovat i, i v rámci nějakých těch hodně specifických problémů vlastně v rámci i nějakého uchopení pomocí třeba kognitivně behaviorální terapie, nebo i tak trochu, o čem jsme se bavili předtím, nějakého koučování, prostě mentorování a, a tak. Kdybychom srovnali a, a délku trvání terapii v tom online mm -hmm. světě a kdybychom srovnali délku terapii v tom offline světě, tak a, ta délka trvání a, terapii jako takových v tom offline světě by byla delší. A, a nemyslím si, že by to bylo kvůli tomu, že nejsou tolik účinný, ale účinný, že spíše to kvůli tomu, že tam dojde potom k navázání toho vztahu s tím klientem a, a, a taky k tomu, že máme přece jenom tak trochu víc té informace, přece jenom mm -hmm. já potom můžu třeba pod stolem klepat nohou, čímž můžu redukovat třeba nějaký napětí, který já cítím, ale v případě, že vidím u člověka ho od torza nahoru, tak nevidím třeba, že klepe nohou. vlastně nemůžu to oslovit mm -hmm. tady, to vlastně, že tam je nějaké nepohodě, nebo že se něco děje a, a tak mnohdy právě se i zmiňuje to, že když ten člověk vlastně potom se vydá na tu cestu s tím odborníkem, vlastně což znamená to, že cestuju někam 50 minut třeba nebo půl hodiny, tak taky je to nějaká, nějaký to úsilí, nějaká ta i možná trochu uh, dřina nebo to effort prostě, který uh, musím investovat vlastně do toho, že někam pojedu, a což znamená je to, že se třeba nad tím trochu víc zamyslím vlastně, mm -hmm. co budu řešit třeba a, a, a tak trochu už začnu uh, v takovém tím naladění, s tím začátkem nějakého toho reflektování a tak. To, to je dobrý point, to mě vůbec nenapadlo, ale vlastně jo, tam si dávám prostor, že to tady si to můžu prostě jenom naplánovat jako další kol, pokud uh -huh. pracuju na home office a, a pak určitě tomu nedám takový prostor, ale co mě tam hodně zaujalo, uh -huh. je to slovo vztah, uh -huh. který se určitě jako tvoří podle mě taky mnohem líp offline, a když se ty lidi můžou vidět a, a Napadlo mě u toho, jestli ty ze své pozice terapeuta si někdy třeba zažil uh, situaci, kdy do tebe tvůj klient nebo klientka uh, byl třeba zamilovaný. Mm -hmm. Protože takhle jako, že to trochu odlehčím, mm -hmm. jsme se bavili, že že to vlastně není zas až tak jako něco nereálního. Mm -hmm. uh, a jak uh, se to pak dá řešit? Mm -hmm, určitě. Uh, a co se týká toho té téme osobní zkušenosti, tak uh, bych uh, asi trochu možná zjemnil uh, to slovo zamilování. Vlastně možná bych uh, zmínil nějaké možná sympatie, atraktivitu, mm -hmm. vlastně, kterou jsem potom oslovili a, a které se právě i mnohdy stávají součástí nějakého přenosu. Což znamená to, že ten klient potom a má třeba nějaké potřeby, které nejsou o, ukojené vlastně v tom, že nedosahuje jejich naplnění a ten a, a terapeut prostě potom může tady ty a, potřeby vlastně naplňovat, což znamená třeba to, pokud se mi v nějakém vztahu třeba a ten partner nebo partnerka mě vlastně neposlouchá mm -hmm. a, a teďka vlastně přijdu tady, kde mám ten prostor, kde ten člověk mě chápe, kde je ke mně dostávám empatický vlastně a, a, dostávám vlastně to, co potřebuju, tak a, a vlastně pro mě může tak trochu splanout, vlastně říkat, ty tyho sakra, tohle bych chtěl vlastně, jo, to, co mm -hmm. vlastně a ten ten člověk mi tady vlastně nabízí nebo nebo dopřeva, takže to jsou vlastně věci, které se a, a mnohdy dějou vlastně, případně to může být i třeba tak, že v rámci toho přenosu to nemusí být vždycky jenom takhle pozitivní, vlastně může to být třeba to, že a, a můžu chodit prostě za odborníkem, který potom je pro mě trochu víc jako nějaká otcovská figura vlastně, vlastně. Mm -hmm. a, a potom i tady to je zase nějaké třeba téma k tomu oslovení když se k někomu tak trochu vztahu, jako třeba k nějaký autoritě a, a, a tak. Takže těch témat vlastně ten, ten přenos jako takový je to, že vlastně já potom něco zažívám a, a, ty věci si tak trochu vlastně přenáším na toho, na toho terapeuta vlastně nebo odborníka jako takovýho. Tady. Když to zažívám, je na místě mu to zase opět říct. Jo, určitě. A je v tomhle důležité, abychom, abychom, vlastně byli, byli transparentní. Rozumím tomu, že právě třeba i tohle někdy úplně nenastává třeba hnedka. Právě proto tam máme třeba těch pár proto abych si tu důvěru vlastně vybudoval, abych ji si tak trochu osahal i toho terapeuta vlastně, jo, mnohdy to fakt nebývá, takže bychom přišli za tím odborníkem hnedka tam prostě všechno všechno třeba vysolili, protože říkáme tady, jak to bude, nebude vlastně a, a, a tak, takže takže to ještě možná k tomu spíš trochu na, na odlehčení vlastně, jak bylo zmíněno, když se mě zamilovala klientka, tak bych řekl, že se mě zamilovala psycholožka nebo psychoterapeutka vlastně, protože přítelkyník a, a je psycholožka, psychoterapeutka vlastně, takže tam to asi zafungovalo, akorát to nebylo teda během práce. Já se vrátím k tomu projektu Terapie mm -hmm. mezi stromy. kdy jsi říkal, že vlastně se ti líbí ta kombinace toho pohybu a, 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 a toho jako rozhovoru. Jak dlouho třeba jako trvá jedna taková terapie? Mm -hmm. Co se týká tohohle, tak je to, je to na domluvě vlastně s, s, tím, s tím klientem jako takovým a, a, a může trvat od 50 minut, 50 minut, 90 minut, 3 hodiny vlastně. Záleží taky na tom, jestli vyjedeme někam za, za město, nebo jestli se trváme poblíž vlastně třeba města v Praze, v Brně, kdekoliv jinde, a, a tak a, tam to může potom i kratší vlastně. to je i třeba tak, že a, a pokud a, v blízkosti toho nějakého pracoviště, bydliště vlastně a, a by byly nějaký takový, řekněme, třeba vhodnější okruh nebo prostě nějaké takové, ale řekněme, zelenější místo, kde by třeba nebylo i tolik lidí, tak určitě je možný i mít a, ty, ty 50 prostě sezení vlastně. A, a tam jde spíš, potom jde o to, že a, a mnohdy trvá, než se potom na to místo dopravíme a tak, takže když potom jsou i třeba tři a klienti, kteří jsou za sebou, mm. tak a, a dává smysl potom třeba i chodit na ty, na ty kratší doby, a, takže většinou ta doba toho trvání je trochu delší, než u ty klasický a, terapie jako takový. Ty, ty jsi zmínil, um, kdy chodím bosy anebo prostě uh, jenom tak jako sedím a pozoruju. Mm. Mám takzvaně jako vědomý život a Mohl bys tam popsat, co to jako je technika mindfulness a vědomý život. Mm -hmm protože jsou to pojmy, které teď se hodně objevují. A, a co se týká toho dělého života nebo vědomého života, tak je to hodně vlastně spjaté s, s, tou současností, vlastně být v té přítomnosti jako, jako, takové. Kdybychom se podívali na tu klasickou definici, té všímavosti jako takové, nebo mindfulness, teďka trochu zaměňují pojmy vlastně, ale je to vlastně to, to, to stejné, tak ta definice je být v přítomnosti nehodnotícím způsobem. A, a to je taková definice fajn, ale vlastně jak se to udělá co, tady co, to co prostě to je přesně způsob. tak co, co, to, co to je přesně <laughs> tak, protože nám neustále a potom a přichází nějaké myšlenky, emoce, nějaké ty soudy, hodnocení a, a podobně a tím tím záměrem jako takovým je vlastně všimnout si to a rozpoznat a i třeba to, že soudím. A to znamená, třeba to, když má tenhle člověk má voškový kabát, nebo tady má díru Psy. na botě, prostě, jo, prostě hrozný. A, a v tu chvíli, vlastně, když tohle dělám, tak, tak jenom si uvědomím, že to je nějaká myšlenka vlastně, jo, že a, a tím trochu se a získat nějaký ten odstup vlastně a dostat se víc do té přítomnosti, nad tím teďka přemýšlím, a, a třeba se potom vrátit k té činnosti, co dělám, nevím, k, k s dechu, k tomu, že a, a nevím, poslouchám písničku třeba vlastně, jo, nebo, a, nebo nebo že třeba jiný. To je to špatný hodnotit, uh -huh. jako, že má někdo nějaký nějaký okay, kabát. Uh -huh. uh, no, no špatný je to právě v tom, že to odvádí tu naši pozornost vlastně uh -huh. jo, a tu naši pozornost to potom odvádí mnohdy do budoucnosti uh, nebo i do minulosti tady v tom vlastně, jo, s tím, že já uh, potom uh, hodnotím něco, tak uh, to ve mně samozřejmě taky vyvolává jednak jak jsme se bavili nějaký ty, ty myšlenky uh, a, a taky emoce vlastně jo, třeba to, to mě štve třeba potom jakoby jo, on uh -huh. má takovýhle kabát vlastně tak a tím samozřejmě si můžeme dostávat do takové spirály a když jsme se bavili možná o těch myšlenkách, tak potom je často taková ta ruminace, což znamená to, že mám vlastně opakovaný myšlenky. Vlastně se mm -hmm. tak trochu vrací, nemůžu se toho vzdát, vlastně to nějakým způsobem drží. A, a k tomu vlastně, vlastně trochu i napadá. To, že a, a, když se bavíme o, o tom dělém životu nebo o vědomém životu, tak a, je to, že my, když právě jsme v té, v té přítomnosti jako takové, tak a, a, to je ten, a, a, takový, ten a, takový ten čas. Kdy jsme nejšťastnější, vlastně, no. když dělali mm -hmm. výzkumy a, a zaměřovali se na to, a, a kdy ta, a se naše mysl toulá, vlastně kdybychom řekli, jo, tak naše mysl se nejvíc toulá, když když spíme, tak máme nějaký sny asi a tak. A když třeba pracujeme, vlastně máme nějakou dlouhou činnost. Prostě kdy něco máme dělat, tak to, v tom chvíli a se a ta, ta naše mysl toulá hodně. Když se toulá málo ta naše mysl, tak je to, když třeba cvičíme, jsme potom v konverzaci s někým, protože vlastně věnujeme tu pozornost. A, a, a potom úplně nejméně bychom měli mít těch myšlenek, když děláme lásku, nebo když máme sex vlastně s někým, takže to je ten stav vlastně, kdy ta naše mysl se uh, nejméně, toho máme nejméně myšlenek a oni my samozřejmě potom dělali výzkum a zjišťovali, když jsme teda nejšťastnější, tak uh, nejméně šťastní my jsme, když máme právě nějaké ty uh, negativní myšlenky nebo právě takový to Ježíš Maria, to je uh, hňup a, a uh -huh. podobně a pak uh, uh, jsme šťastný. Častnější, když uh, máme takové ty neutrální myšlenky jako uh tohle rajče je zralé, červené, nevím. A, a potom jsme šťastnější, že máme takové ty, ty přirozené, pozitivní, takový to jo, to je fajn, sluníčko a podobně vlastně, ale jakože o, o, trošku víc šťastnější bychom měli být vlastně, když bychom ty myšlenky neměli, když bychom se netovali s tou naší myslí vlastně. Takže, Takže to je a, tvoje poselství, méně se toulat v myšlenkách a víc se soustředit na daný okamžik. Přesně tak, no protože a, samozřejmě a, to je potom zpěté to soustředění se na ten a, přítomný okamžik s tím, že a, a my jsme potom více uvolnění, zrelaxovaní, jsme produktivnější a teda, teda. To, co se vlastně potom mnohdy děje, je, je, to, že když se v těch myšlenkách touláme, tak se touláme vlastně do minulosti, přičemž tu minulost nemůžeme změnit. Mm. Takže, Maria, tak to jsem mu řekl v té práci. A, a co, co on teda, co on teda dělá? Nevyhodí mě, nevyhodí, co to, jak, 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 na to zareaguje. Prostě, On Neměl jsem mu do toho e-mailu poslat s pozdravem místo srdečně Třeba nebude si myslet, yes, že teďka yes, už jsme yes. si moc blízký, nepřekračují tady nějaký hranice a už vidím, jak se potom ty myšlenky vlastně rozjíždí. Mm -hmm. A to, že se rozjíždí, tak potom ve mně může vytvářet nějaký napětí, nějakou vlastně úzkost. Že jo? A tím, že já potom se zaměřím na to, co je teď a tady, tak tu to napětí vlastně a tak trochu rozpustím. Když. Dejme tomu, že prožívám vědomně nějakou emoci, Jo, to znamená, vím, že nemám dobrý den, prostě nikdy se to jako stane, jo, teď to na sebe úplně pozoruju, protože teda jsem člověk, který dokáže vědomně prožívat to, že se ta emoce odehrává, tak prostě o tom informuju své okolí, prostě dneska to bude asi trochu slabší, úplně se jako necítím. Uh, je to dobrý způsob, nebo je lepší způsob prostě jít přesně jako ven, snažit se to takzvaně jako zlomit, něco hmm. prostě dělat proti tomu, aby se to nedělo, a nebo se tomu prostě poddat a jako hmm. přesně informovat o tom okolí, přijmout ten stav. Hmm. Jo, Takže ty negativní emoce bývají často tak jako upozaďovaný, ale dějou se. Hmm. Tak jaký máš doporučení? Hmm. Určitě těch věcí, které mě k tomu napadá, je spoustu, tak jsem zvědavý, jestli se uh, zvládnu na a, uh, všechny tak nějak upamatovat. Uh, jedna z těch uh, věcí je, že, že záleží na té situaci jako takový. Uh, vlastně, jo, že mnohdy to potom může být i to třeba, když bych byl trochu víc depresivní, tak si říkám, to tak já nikam nepůjdu, nic se mi nechce vlastně. Uh, a, ta depresivita jako taková vlastně v nás trochu uh, vzbuzuje nějakou takovou tu únavu, to, že se nám nic nechce a, a, a podobně. Uh, a, v takovémhle případě uh, i mnohdy třeba to, že uh, když bychom někdy něco se třeba zlomili, tak může být prospěšný vlastně, protože uh, něco uděláme jinak vlastně, jakoby zažijeme prostě, a což asi i možná každý z nás tak trochu zažil, když ke mě se nikam nechce vlastně, uh, uh, ale pak třeba jde a, a je to fajn vlastně, jako jo, protože tam nevím, se potkám s lidma, uh, můžu potom zase odejít, kdy chci a, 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 a je to fajn. Mnohdy to potom je otázka uh, uh, toho, jak bychom se do toho nutili vlastně, jo, ta, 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 ta míra. Takový to když si fakt říkám, no, mi se to tam fakt jakoby nechce. No, tak zrovna třeba výjimečně dneska, zůstanu doma prostě a opečuju se vlastně, jo, že do toho už trochu možná vstupuje takový to, to FOMO, ten fear of missing out, vlastně mám fakt strach z toho, že a, a, o něco vlastně přijdu. Takže potom může být i fajn se na to podívat z té stránky toho Jomo, toho Joy of Missing out vlastně, jo, že si třeba vlastně užiju to, že někde třeba potom, potom nejsem nebo, nebo tak. A, a s tím samozřejmě je, je potom a zpětý to. A a a jak vlastně bylo zmíněno, nějaká ta transparentnost. Když uh, zmíním uh, to, že uh, tohle se mi děje, uh, vlastně tady to celou tu chvíli prožívám, tak jednak i to, že to pojmenuji, že to, pojmenu, to identifikuji, že to oslovím, tak už ten samotný stav trochu vlastně zmírňuje tu intenzitu toho mm -hmm. prožitku, který ho mám vlastně. Jo. Zároveň to druhá strana potom ví, co, co se děje a co může případně očekávat, uh, takže tohle je určitě, určitě fajn. To, co právě ještě tam může být, ta, ta další úroveň, je tak trochu zpětá, že že my to tak trochu rozpoznáme, tak trochu si to, si to odžijeme. přičemž právě ty, ty, emoce jako takový jsou krátkodobí, vlastně trvají 90 vteřin biologicky nebo fyziologicky, ale mnohdy to je tak, že právě se trváváme v těch emocích delší dobu. No to byla přesně moje otázka, protože já jsem četla, že to byl nějaký výzkum, kde se teda ukázalo, že emoce od toho, kdy se ti jako odehraje v hlavě to, že to jako vidíš, teď to začneš prožívat, trvá 90 vteřin a to opravdu není můj pocit, že se tohle to děje, naopak mám pocit, že někdy ta emoce trvá 90 minut minimálně, tak jak to teda je prostě, jak uh -huh. mohl ten výzkum něco takového přijít? Uh -huh. Uh -huh. To, co se vlastně mnohdy děje, je to, že my potom s těmi našimi emocemi jsme úplně v kontaktu a neodžijeme si je v tu chvíli třeba, když je a, a zažíváme. A těch, co, co to znamená o těch emoci? Přesně tak, těch důvodů je spoustu vlastně, což znamená třeba to, že já i třeba nejsem kvůli tomu, kde vyrůstám, jakým prostředí, a, a, což třeba znamená, jak to kluci nebrečej vlastně, jo, což znamená trochu mm. kluci nejsou smutný, nebo chlapi nebrečej, nebo a, jak to přesně je. Tak, a, tak to znamená, že já tady ty nějaký věci si si trochu jo, vytěsnu. Jo? Nebo třeba, když jsem mm -hmm. byl malý kluk, tak třeba můžu být trochu uh, uh, agresivnější, živější, třeba, tak uh, mě zakazují třeba se hněvat na někoho, jo, nebo prostě být naštvaný nebo uh, vtekli třeba a, a tak. Takže uh, uh, vlastně v rámci tohohle tak my si ty emoce tak trochu zakážeme, jo? nebo my třeba ani nerozumíme prostě, protože v tom nejsme tak trochu vzdělaný kovaný, vlastně, jo? že i v tom našem vzdělávacím systému uh, to učíme se matiku a, a češtinu, a neučíme se vlastně nějaké naše emoce, prožívání a to, co se nám děje tady v tom. Takže to je to, že já to třeba emoce jako takovou ani nezachytnu, vlastně ne, ne, neprožiju si. A to, co je s tím ještě trochu zpětý, je to, že ty emoce jako takový můžeme dělat na nějaký primární a sekundární vlastně. Ta primární emoce je to, co já, to, co já prožívám vlastně. Já hnedka to, to uvedu na příkladu, abychom to víc pochopili. Ta sekundární emoce je vlastně třeba ta, který až já věnuju tu pozornost vlastně, ta, na kterou já nasedám, a to, co je pro ně důležité, je vlastně, abych byl v kontaktu s tou primární mm -hmm. emocí vlastně. Takže to třeba znamená to, že když jsem prostě jedu autobusem, respektive měl bych se potkat třeba s přítelkyní, máme jet autobusem a pak se potkáme nevím, na hlavním nádraží třeba, jo? no tak já, no ten autobus a ten autobus mi ujede. Vlastně mm -hmm. v tu chvíli a, a já třeba zažívám nějaký zklamání ze sebe třeba jo, nebo zažívám nějaký smutek prostě jo? nebo je mi to líto prostě, že ji nevidím, nebo že ji vidím později, nebo třeba mám strach, jestli tam teda ona bude nebo nebude vlastně jo, a, a to, je, to je nějaká taková ta třeba jedna z toho, co to jsem teďka vyjmenoval, může být ta primární emoce, kterou já vlastně zažiju. No. Ale vlastně potom přijde to, že a, a, já vlastně a, tady tu emoci třeba nezachytím, jo, nesetrvám ne, ne mm -hmm. chvilku s tím, že mi to je líto, a, nebo že mám strach, a, ale a, se trvám potom víc třeba s hněvem, že si řeknu, Ježíš má je dare, pak, on vodil dřív, než měl ten autobusák třeba, jo vlastně, jo, nebo, nebo podobně. A tady tím vlastně už si potom dostáváme do takový různý spirály vlastně, kdy potom a, a, ta nějaká emoce následuje myšlenku a vlastně my se v tom pak trochu takhle točíme, to a potom a, a ten a náš a vlastně prožitkový stav trvá právě třeba delší dobu než těch 90 vteřin vlastně tady v tom. A správný teda prožití ty emoce v tomhle případě u autobusu by mělo být takový to, jako, že si řeknu, tak no, to jsem teda jako nezvládla, ale hmm. prostě už se s tím nedá nic dělat, tak hmm. zavolám prostě tady přítelkyni a řeknu jí, co se stalo, a, a jako nemá smysl být na sebe naštvaná. Hmm. To, to... No, no právě, že třeba i se trvání chvilku s tím smutkem třeba jo, nebo s tou lítostí, nebo s tím zklamáním teďka. Takže smutná ta písnička do uší, maximálně 90 vteřin odstopovat. No a už no, no, uvědomit se to vlastně jakoby jo, prostě nechat to na sebe tak trochu trochu dolehnu. To vlastně i skrze to, jak a, a jsme zmiňovali, že. A ta soudobá společnost k tomuhle úplně neučí vlastně, k tomu, abychom rozuměli s tím emocím, tak právě třeba to, když potom bych trénoval, ať už by to byla ta, ten vědomý život, tu všímavost nebo tak, tak a si vlastně potom uvědomím to, že takový vlastně jsem, a to, to si nějakým způsobem zachytím, případně to oslovím, a, a když a, a napíšu třeba nebo zavolám právě třeba ty přítelkyni a, a podobně. To vlastně tady to, jak se to učí a tak trochu kultivuje, a tak, tak tak je právě skrze ty různé cvičení a pak právě jedno z nich může být třeba to, že si představíme, jako kdybychom vcházeli do, do vody a do moře nějakého a okolo nás, jako kdyby procházely vlny ty vlny jsou tady v tom tak trochu symbolizují ty emoce, ty vlastně nám projdou. My mnohdy máme takový, takový, takový ten strach, takový to napětí, vlastně Ježíš Maria, tahle emoce přijde, můžu si ji dovolit, vlastně cítíme třeba, že jsme sevření na hrudi. A tady to cvičí nám může pomoct vlastně v tom, že a, ta, ta, vlna má projde, vlastně, jako že my tu emoci vlastně jako takovou ustojíme. Jo? Není to tak, abychom mm -hmm. to identifikovali, co to teda bylo tady v tu chvíli, ale vlastně jde proto zažít si a, to, že ty emoce jako takový nejsou katastrofický, vlastně, že Uh, uh, jsou součástí jsou toho překladní. našeho života, vlastně a tak. A mě takhle s těma emocema napadá otázka. Já vidím kousek od takového grafity nápisu. No, teď hmm. to zní hrozně, ale prostě <laughs> je to v blízkosti. A je to hrozně zajímavé, mě to zaujalo, protože jsou tam jako ikonky, hmm. lajků na sociálních sítích a k tomu je jako obrázek člověka, je tam napsaný Now I am happy, takže teď jsem šťastný. A já jsem se jako na to koukala, říkala jsem si, jo, prostě to je přesně to, jako že, uh, že, že, lidi, kteří prostě dávají obsah na sociální sítě někdy, než říkám, že vždycky, tak potom čekají, jakou bude mít reakci. A napadlo mě, jestli ty sociální sítě, jakoby, že jasně, víme o spoustě negativních věcí, ale jestli nemůžou být i pozitivní v tom, že když potom jako ty třeba méně jistí lidi dostávají nějaké ujištění ve formě třeba pozitivních reakcí, jako lajku nebo tak, tak, že jim to vlastně pomáhá. Zároveň jako chápu, že jakmile to přestanou dostávat, tak špatně. Mm -hmm. Ale co, co, jak se ty jako ze své praxe díváš mm -hmm. na sociální sítě? Mm -hmm. uh... Zajímavá komplexní otázka. A, ano, a, velice komplexní, chápu. A, a vnímám to tak, že a, a sociální sítě jsou určitě míry nedílnou součástí našich současných životů. A samozřejmě záleží na to, jak s nimi nakládáme. A dokážu si představit i a takový ten a, a uklidňující, potěšující, podporující, možná až v něčem trochu jakoby ten terapeutický efekt toho, když třeba zažívám něco náročného, Teďka zjistím vlastně, že tam mám nějakou podporu a, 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 a podobně. A, a zároveň. Uh, ty sítě jako takový můžou být trochu tíživý, v tom, když potom jim tak trochu propadáme, trávíme na tom moc času vlastně, a, a čekáme, že nám třeba přinesou něco, co nám přinést úplně ne, nemůžou nebo nedokážou. Uh, uh, tady bylo pěkně osloveno to, jak uh, ty uh, sociální sítě nás tak trochu nechávají v, v napětí vlastně v tom, co teda přijde. Jaká bude ta reakce vlastně, jo, kolik toho uh, dopomenu my tam lidi vyklikají, vlastně jako, jo, kolik těch sedíček tam tam dostanou. Což vlastně znamená, to, že a to moje centrum hodnocení je vlastně vnější. Jakoby, jo, Já mm -hmm, se třeba potom mm -hmm. sám sebe definuji na základě, kolik tam mám těch srdíček, palců nahoru nebo cokoliv. To, co je vlastně potom důležité, co se děje právě třeba v rámci té psychoterapie jako takové, je to, že se snažíme to centrum hodnocení posadit víc do, dovnitř toho člověka jako takovýho vlastně, že potom já tam ty věci můžu dávat, což je fajn vlastně, ale není to pro ně tak stěžení, není to něco, co mě definovalo vlastně, protože podle toho, jak já se cítím, nebo jak já se mám, nebo jak já jsem možná dobrý tady v tom, tak není definovaný vlastně něčím jakoby z vnějšku. Zároveň samozřejmě potom ty sociální sítě takový potom jsou tématem i nějaký obživy mnoha lidí, vlastně kdy, ať už to je kvůli nějakým produktům, čemukoliv jinému, prostě sdílení toho svého života a, a tedy a vlastně, takže a, to je, ty sociální kustí jsou takový hodně košatý a, a, v tomhle a určitě můžou být a, a prospešný, můžou být taky tíživý. Mně přišlo hrozně zajímavý, že jsi říkal, že proto, aby se člověk jako cítil dobře, tak je nutný to centrum sebehodnocení přenést k sobě a jakoby nespolíhat na to okolí. No a vlastně předtím jsme se bavili, že to co nám dělá, co to nás dělá šťastnýma, tak je to jako vnímání přítomného okamžiku, ale zároveň teda uh, i nějaký jako pohyb, potom uh, asi bych řekla spánek a strava, jsou to, mm -hmm. jsou to tady tyhle ty tři základní věci, mm -hmm. to jsou ty základní. Mm -hmm. Jo, čtyři, určitě, vlastně. Jo, určitě, co se, týká, tohle, tak a, spánek je a, nejlepším, nejdůležitějším, nejvýkonnějším protektivním faktorem toho duševního zdraví. Vlastně. Mm -hmm. Že je fakt důležité, abychom dobře spali, vlastně hodně spali. Ze všech tady těch čtyř věcí bys řekl, jako, že je spánek jednička. A, no tak a ty, ty, výzkumy k tomu často, mm -hmm. často odkazujou, že, že je to vlastně a ten, ten spánek jako takový. Ale určitě to není tak, že by to bylo, že, že spánek je prostě tady strašně vysoko a, a, a zbytek je. A, a někdy po kolena třeba vlastně, co se týká té tý stravy, pohybu a, a podobně. Takže a spánek určitě důležitý, stejně tak jako ty ty další věci, které byly byly v tomhle vyjmenovány. No. A ještě se vrátím k té druhé otázce, co mě napadla. A to je to, že taky jsem si všimla, že na západě existuje takový jako víc komplexnější systém léčby, kdy spolu právě třeba terapeut, potom třeba nutriční terapeut, nebo i nějaký jako doktor spolupracují. A u nás žádný takovýhle centra zatím nemáme? Je to mm -hmm. něco, co třeba jako se chystá? Mm -hmm. Co se týká třeba právě té změny psychosomatiky, tak takovýhle centra jsou. Kdy právě na začátku je ten pacient vyšetřený lékařem a potom je třeba nasměřován za psychologem, psychoterapeutem, vlastně, kde se baví o tom, co prožívá, protože ty somatické prožitky jsou právě způsobené vlastně tím, tím emočním stavem. jako tak, Takže tady to určitě je. A zároveň taky se, se budují kliniky, kde je vlastně v rámci třeba nějakých těch návykových látek, v tomhle určitě v Čechách toho, toho je spousta. Kde jsou jedna potom psychologové, ale i další poradci. Kdybychom se možná trochu podívali i na ty samotné hospitalizace, jako když člověk je hospitalizován, jak to vlastně teda vypadá? Tak to vypadá, takže tam jsou třeba nějaké ranní komunity, kdy se uh, každý den baví chvilku co, co je nového, pakže jednou za týden má třeba ten uh, pacient uh, individuální pohovor nebo konzultaci s psychologem uh, a pak tam jsou skupinové terapie, ale zároveň do toho jsou i třeba uh, práce uh, v rámci nějaké co já vím, košíkářské dílny, jako že mm -hmm. se prostě prostě s košíkama, nebo že se pracuje uh, v rámci nějaké kanisterapie uh, nebo hypoterapie s koňmi nebo s uh, sepsy třeba a, a podobně, tak takže tam může být vlastně nějaká taková ta turčí činnost, takže tam je potom otázka vlastně, kdo všechno tam je a samozřejmě pokud i, i tím tématem především vlastně třeba z hlediska poruchu příjmu potravy v rámci toho zdravotnictví, tak tam potom jsou konzultace právě i s odborníky přes tu výživu. Ty se ve své praxi věnuješ hodně vztahům a teďka všude lítají pojmy toxické vztahy. Jak já identifikuju, že jsem v toxickém vztahu, případně hmm. Uh, jo a jako zase mně přijde, že už je nadužitek tohoto mm -hmm. pojmu, tak co, co bys k tomu dokázal říct? Jo, uh, s tím uh, nadužíváním, uh, se stotožňuji tady v tom, uh, a samozřejmě tam záleží asi uh, z jaké té definice bychom bychom vycházeli uh, a možná je taky důležitý si uvědomit to, že uh, není toxický vztah jako toxický vztah vlastně, že my bychom se vlastně zaměřovali na to, že uh, a potom tomu druhému jedinci není, nevím, to no, no, tak pozornosti vlastně, že tam není dostatek nějakého zájmu a že tam potom může docházet i k nějaké, řekněme, manipulaci, k nějaké větší soutěživosti vlastně a, a podobně. A já bych možná teďka ještě a, a nevím jestli zaparkovat ten, a, a ten pojem toho toxického vztahu, protože tam může být právě o to, že ten vztah je, nevím, manipulativní hodně nebo že právě a tam a hodně třeba soutěžím, využívám toho člověka nějakým způsobem vlastně a, a, a podobně. A to, co je vlastně asi důležité, co se týká těch jako takových si, si uvědomit, to jestli ten vztah je destruktivní a, a nebo jestli je rušivý. Vlastně, jo, v případě, že ten vztah je potom destruktivní a já jsem nějakým způsobem zneužívaný vlastně a, a v rámci toho buď se trvávání v tom vztahu jako takovým, ať už je partnerský nebo kamarádský třeba, tak a, a, trpí ta moje kvalita života vlastně, že mi to zasahuje i třeba nějaké každodennosti do toho O jak se cítím, že jsem potom z toho smutný, zkleslý, je mi zakazováno něco vlastně s tím, že ten partner partnerka je vlastně nějakým způsobem kontrolující nebo až jako paranoidní vlastně jakoby, jo, tak já jdu teďka na večer na večeři s kamarádama, a, ale to je což je ty s kamarádem, tak to ne ty mě opustíš prostě třeba nikam nejdeš, třeba. Jakoby. Tak to mm. jsou takové ty různé a, a, a kontrolky, které nám a, mohou a vlastně a říkat, že tohle je úplně ne něco, kde bychom chtěli setrvávat v případě, že třeba ten vztah je rušivý, což vlastně znamená to, že. A, a Se nějakým způsobem mě dotýká, vlastně, ale třeba není to tak až zasahování toho života, které by bylo až tak nějak omezující, ohrožující, tak je potom vlastně i na snadě. Že to řešíme třeba vlastně s nějakými párovými poradci, vlastně, nebo že jdeme za terapeutem, vlastně, nebo že si o tomhle nějakým způsobem promluvíme společně, že to otevřeme tady ty věci, což vlastně tak trochu rozlišuje, jestli v tom vztahu má smysl se trvávat nebo nebo nemá se trvávat. Vlastně. A my se teďka tady těmi trochu vracíme k těm emocím, o kterých jsme se bavili, vlastně, že je vlastně v pořádku potom úplně zažívat všechny ty emoce, které tam jsou. Akorát tam jde i o, o tu míru, jak ty emoce jsou intenzivní a, a, jak se demonstrují. To, že já potom žárlím na, na, svůj svoji přítelkyni a, a, mám třeba potom obavu prostě, aby mě někdo nestizl, když teďka tam bude někdo, kdo se okolo ní hodně vyskytuje a píše vlastně a to tak vlastně v pořádku, jako prostě protože já žárlím z toho, že mám obavu, že mi někdo něco vezme, co mám rád, prostě třeba, co pro nějaký způsob důležitý, vlastně zase je to nějaká zpráva, ta emoce se mnou vlastně komunikuje a potom mi komunikuje s tím nějakým druhým a potom i vlastně třeba může motivovat k nějaký změně, což znamená třeba to, že jí budu věnovat z pozornosti nebo nosit květiny nebo cokoliv vlastně tady v tom jo. A, Takže a, a, asi tak no, že a, vlastně je potom otázka, jak moc intenzivní a jak moc se ty emoce potom projevují se sortu našeho života. Adame, náš podcast se jmenuje Stačí málo a máme tam vždycky takový stačí málo a? A každému hostovi dáváme prostor na to, aby uh, řekl svoje poselství, jak je jeho stačí málo a. Mm. Tak za sebe bych řekl, že, že stačí málo a, a stačí málo a můžeme si zvýšit tu kvalitu našeho prožívaného života. A i vlastně, jak jsme se o tom bavili, tak trochu během toho celého dneška, tak jsme si ukazovali, že, že mnohdy fakt stačí málo a, a bude se nám dařit lépe a budeme se mít lépe vlastně i skrze to a nějakou péči o sebe nebo skrze péči o naše blízké a vztahy, které prožíváme. Takže stačí málo a, a budeme mít a, a vyšší kvalitu života, budeme se mít lépe. To je hezký poselství. Tak děkujeme, že jsi přijal pozvání do našeho podcastu. Díky moc a mějte se fanfárově. <laughs>